Láska a ego. Říká vám to něco? Určitě jsme to všichni zažili. Dobrý den, já jsem Alena Juříčková a dneska se chci s vámi podělit na toto téma, jak zvládat tyto situace. Určitě jste měli někdy situaci, kdy jste potřebovali s někým něco řešit a přišlo do toho to naše ego, kdy jsme si řekli, já ti to ukážu, kdo má pravdu. A možná jste ten boj vyhráli. Možná jste si řekli, že já jsem mu to teda natřel, nebo natřela. Ale co se stalo potom? To naše vítězství bylo krátkodobé, protože jsme zjistili, že jsme toho druhého člověka zranili. A já chci dneska přistoupit z tohoto pohledu, že důležitá je láska v našich srdcích, protože ta všechno vydrží. Ta se pokořuje. A víte co? Lidi si budou pamatovat, jak se s námi cítili. A nikdy není potřeba vyhrát ten boj, ale sklonit oči, sklonit hlavu a nechat toho druhého, aby vyhrál, nám přinese v našem srdci úlevu. Takže nemusíme za každou cenu prosazovat to svoje, ale ono se to všechno potom nějak vystříbří. Ale důležité je, aby toho druhého člověka jsme nezranili. Protože, jak jsem slyšela, nebo to tak určitě je, že slova mají obrovskou sílu. A pokud někoho urazíme nebo něco řekneme z našeho pohledu, jako že to je pravdivé, tak pro toho člověka to může být velice zraňující. A proto musíme volit slova a láska, ta je všechno obměkčuje. Takže kolikrát je potřeba se dívat na to z této pohledu a neprosazovat si ten svůj záměr a nechat toho člověka, ať má svoji pravdu a my máme ve svém srdci klid, pokoj a lásku. Protože to je to, co lidi od nás očekávají. Protože nikdo nebude si za nějaký čas pamatovat, co jsme třeba řekli, ale bude si určitě pamatovat, jak se s námi cítili. Takže proto naše ega musí jít stranou a láska ta všechno zahojí. Moc vás pozdravuji a mějte se krásně. Ahoj.